Čau lidi, vítejte u dalšího zápasu ze hry NHL 20, ve kterém nás dneska čeká zápas mezi olomouckými Kohouty a pardubickým Dynamem. Tady máme Ondřeje Kacetla a proti němu se dnes postaví slovenský golman Branislav Konrád, číslo 42. To bude velice zajímavý brankářský duel. Tak uvidíme, jaký z golmanů se po dnešním zápase bude radovat. Ale pojďme už na zápas. U kotouče Jan Mandát. Má to na střelu a Branislav Konrád se hnedka v první minutě pomazlil s kotoučem po střele Jana Mandáta, ale Konrád si s touto střelou nedělal sebe menší problémy a kotouč bez jakýchkoliv problémů chytil. Svrček. Káňa. Stále Jan Káňa. Káňa si naváží kotouč a nakonec vyzkoušel pozornost Ondřeje Kacetla, který si také připisuje první zákrok a stejně jako před malou chvílí Branislav Konrád si s pukem Ondřej Kacetl také věděl rady, ale Jan Káňa se skvěle proháčkoval a nebezpečně zkusil pozornost Kacetla, ovšem ten zůstal pozorný. Konrád u kotouče. Káňa. Knotek. Káňa. Rostislav Oleš a výborný je zákrok jednoho z obránců Dynama. Rhdolund skvěle vypíchl kotouč jednomu z útočníků Olomouce. Ale tlak Olomouce je veliký. Oleš, tečovaná střela, Ondřej Kacetl, skvělý zákrok. Ondřej Kacetl stihl i rozehrát, Robert Kousal, Martin Látal. Zblokovaná střela, ještě tam bojuje Martin Látal o kotouč, ovšem neúspěšně, nahodil. Oleš, střela Oleše, výborně Kacetl, vrhl se po té střele. Denis Kusí, zkusí vystřelit, Denis Kusí, ovšem netrefil bránu Konráda. Rázner, Tomeček. A je tady první faul tohoto zápasu. A kdo pak se nám to provinil? Vypadá to na Oskara Eklunda. S číslem 55. Takže Oskar Eklund bohužel pro Dynamo se faulu nevyvaroval a to znamená, že Olomouc si zahraje první přesilovku tohoto zápasu. Skládaný. Výborně Kacetl. Skvělý zákrok Ondřeje Kacetla, nahodil, Tomeček, Vyrubalík, skládaný, střela skládaného a Olomouc se dostává do vedení 1-0. Takže Olomouc přesilovku zúžitkovala skvělým způsobem a František skládaný s číslem 20 posílá svůj tým do vedení, no a Pardubice budou muset dotahovat. Což je pro ně určitě nepříjemnost, ale zápas je ještě hodně otevřený, no a uvidíme, jak se budou hráči Dynama postupem zápasu zlepšovat, či nezlepšovat a výborně teďka Ondřej Kacetl skvělým zákrokem překazil možná další gólovou radost, co teď Martin Látal, má to na střelu, ale Branislav Konrád svým druhým zákrokem v dnešním zápase zůstává stále 100%. Tahle střela nijak Konráda nevyděsila, bylo to doprostřed brány, takže Branislav Konrád celkem poklidu tuto střelu zneškodnil. Kindl, výborný zákrok Denise Kindla, Roman Vlach bude střílet a Branislav Konrád znovu drží kotouč. A to znamená, že hra zůstane před olomouckým golmanem, na vhazování opět Denis Kindl, ovšem zase neúspěšný, Škurek, František skládaný a další faul. Tentokrát se faulu nevyvaroval Juraj Mikuš, slovenský zadák, zároveň nejvíc vylučovaný hráč v této sezóně, takže Juraj Mikuš si připisuje další 2 minuty na svůj účet, ale Ondřej Matýs vyváží kotouč a výborná střela, s kterou si ovšem Branislav Konrád dokázal poradit. Oleš a je tady další faul a tentokrát se provinil Karel Nedbal s číslem 7.
No tak to začíná být pro Dynamo hodně, hodně špatné, protože přichází jeden faul za druhým a Olomouc si teďka dokonce zahraje 5-5 proti 3 a výborně Ondřej Kacetl po střele Laše. Výborně Patrik Poulíček, vrátil se dozadu, Vyrubalík. Výborně Jan Zdráhal připravil Vyrubalíka o kotouč a Jan Zdráhal se řídí sám na Konráda, ovšem Konrád si s nájezdem Jana Zdráhala poradil. Ale Jan Zdráhal teďka zapracoval výborným způsobem, vypíchl kotouč jednomu z útočníků Olomouce a dokázal i vystřelit jako teďka Eklund, ovšem tato střela neměla nějak dobré parametry a Branislav Konrád i v poklidu chytil do své lapačky, ale kotouč raději přidržel, takže hra zůstane před olomouckým golmanem. Robert Kousal se pere o kotouč, zatím úspěšně, stále kousal, má to na střelu, ovšem trefil jenom Jana Káňu. Tomeček. Skládaný Kacetl proti střele Františka Skládaného. Předvedl výborný zákrok a Ondřej Kacetl drží Dynamo, zatím ještě v dostřelu. Ale stále Olomouc hraje v 5-3, takže určitě ještě nějaký tlak přijde, ale výborně Rehed Holland našel Poulíčka. Patrik Poulíček, dobrá střela, ovšem Branislav Konrád znovu kryje. Patrik Poulíček si skvěle sjel do středu kluziště a vyslal dobrou střelu. Ale Branislav Konrád s ní neměl sebe menší problémy. Tomeček, Káňa, výborně Poulíček znovu zabrzdil rozehrávku Olomouce. Káňa, zblokovaný pokus. Kde je kotouč? Rázner. Kacetl nejistým zákrokem, ale udržel kotouč mimo svoji bránu. Tomeček. A znovu Kacetl s velkými problémy. Holland. Poulíček. Patrik Poulíček. Má to na střelu. Kde je kotouč? Má ho Káňa nakonec. Tomeček. Proti němu musí Kratochvíl. Káňa, skládaný, Tomeček, Káňa, nahodil a výborně ho teďka dohrál Rehed Holland a Ondřej Matys se řítí. Vypadalo to, že jde sám, ovšem obrana Olomouce se dokázala rychle sformovat. A je tady další střela na Kacetla a Ondřej Kacetl znovu si připisuje úspěšný zákrok a tady máme ještě jednou Jana Káňu. No a tady je ten tvrdý náraz Rheta Holanda, který tam doslova sejmul jednoho z útočníků Olomouce. Knotek. Svrček, nepříjemná střela Svrčka. Látal. Juraj Mikuš. Stále Mikuš. Ovšem Svrček se skvěle dokázal vrátit Jan Káňa. Stále Káňa a Kacetl výborným zákrokem znovu kazí golovou radost Káňovi. Látal. Zblokovaná střela Martina Látala. Tady máme Branislava Konráda, který si dokázal poradit se všemi pokusy pardubických hráčů, které na něho v první třetině lítali. No a tohle byl poslední moment v první třetině. Vidíme, že Olomouc je zatím aktivnější. Na střely vede 14-9. No a Pardubice, jestli chtějí s tímto utkáním něco udělat, budou muset ve druhé třetině hodně přidat. Na vhazování Jan Mandát, proti němu Knotek. Knotek úspěšnější. Rázner. Oleš. Knotek. Výborně Rehed Holland. Rehed Holland dneska hraje hodně agresivně a hráči Olomouce to ucítili na vlastní kůži. Výborně Oskar Eklund. Robert Kousal. Kousal ovšem v dobré pozici mí bránu, ale Robert Kousal stále bojuje o kotouč. Holland. Nepřesná střela. Knotek. Stále Knotek. A Kacetl s velkými problémy likviduje střelu Knotka. Kousal. Ovšem přihrává jenom Vyrubalíkovi.
Knotek. Stále Knotek. A je to střela nad bránu Ondřeje Kacetla. Red Holland. Denis zkusí. Denis zkusí, ovšem zase to je mimo bránu. Martin Látal. Kolář. A Konrád připraven. No tak teď přeci jenom Pardubice začaly trošku stupňovat svoje tempo a Olomouc se teďka musí hodně obávat, ovšem zatím hráči Olomouce nepřipustili nějaké větší komplikace. Harju, Jan Zdráhal. Zdráhal, ještě tam je Látal. Ovšem špatná přihrávka Martina Látala a dopředu míří Zbyněk Irgl. Tak pozor na Irgla, výborně Kacetl vykopl levým betonem. Harju nakonec kotouč udržel, Kolář. Denis kusí. Kusí, výborně Konrád, vyráží svojí vyrážečkou někam do ochranné sítě, ale dobrá střela Denise Kusého, který zkouší střely, ovšem většina jeho střel zatím nenašla prostor mezi třemi tyčemi a když se Denis Kusí trefil, tak Branislav Konrád odpověděl výborným zákrokem, Zdráhal, překazil skládanému slibující útok, skládaný a pozor, byl tady faul a to znamená, že Pardubice si zahrají první přesilovku v dnešním zápase. No tak teďka mají hráči Dynama velikou šanci s tímto zápasem něco udělat. Navhazování Kindl, neúspěšný, Svrček vyhazuje a dozadu musí Ondřej Matýs a Pardubice budou zakládat svůj útok od začátku. Mikuš, Roman Vlach, stále Vlach, má to na střelu, výborně Konrád. Kindl, jeden z hráčů Olomouce vyhazuje, takže Pardubice musí zase odzadu. Mikuš, no to byla špatná přihrávka na Romana Vlacha, Matýs. Kindl! Nádherná souhra mezi Ondřejem Matysem a Denisem Kindlem, která přináší vyrovnávací gól. A tohle byla vynikající souhra, kterou teďka hráči Dynama předvedli. A Branislav Konrád na tuto střelu Denise Kindla, hráče s číslem 92, nemohl absolutně nějak odpovědět. Podívejme se na to. Tohle byla souhra, která měla oči. A Pardubice se dostávají do kontaktu s Olomoucí, což je pro ně velice dobré. Denis Kusí výborně zachytil přihrávku, ovšem bylo tady zase nedorozumění a u kotouče už je Svrček. Knotek, no nebezpečná střela Tomáše Knotka, která nakonec nenašla svůj cíl. Kusí, Kolář, Jan Zdráhal. Zkusí to na střelu a Branislav Konrád. Tentokrát je úspěšný proti střele Jana Zdráhala. Ale Jan Zdráhal hraje v tomto utkání velice dobře. Už měl několik dobrých střel, ovšem Branislav Konrád zatím v tomto mini souboji proti Zdráhalovi vede. Kousal, Holland a je tady další faul a Dynamo si zahraje během několika málo minut další přesilovku, což je pro Pardubice velice slibné, neboť v minulé početní výhodě se dokázali prosadit. Harju, Rázner, Johan Harju, Matýs, tečovaná střela a teď tam ten kotouč poskakoval někde, možná i za Branislavem Konrádem, ovšem ten se s pomocí jednoho z obránců, byl to Ondrušek, dokázal z této patálie dostat a nakonec z toho gól pro Dynamo nebyl. Matýs. O, zblokovaná střela Ondřeje Matýse, no a Pardubice musí zakládat svůj útok od začátku. Kusí, Johan Harju. Johan Harju stále míří dopředu. Harju, zblokovaná střela, Tibor. Kusí. Výborně, Branislav Konrád, Mikuš zachytil kotouč, Matýs. Tady bylo nedorozumění Ondřeje Matýse s Jurajem Mikušem, ovšem
Matis udržel Kotouš, ale špatně přihrál a jeden z hráčů Olomouce vyhazuje. Tady je Juraj Mikuš. Denis Kusí. A Denis Kusí má teďka dobrou šanci. Kusí! Ještě Konrád. A Denis Kusí znovu Kotouče. Mikuš. Juraj Mikuš a Pardubice vedou 2-1. Takže Juraj Mikuš využívá početní výhodu Dynama a Pardubice obracejí stav tohoto zápasu a dostávají se do vedení 2-1. Tak to je pro Pardubice velice důležitý moment a Juraj Mikuš ukazuje, i když to je obránce, že góly dávat umí. Už to ukázal po několikáté v této sezóně a tuším, že Juraj Mikuš vstřelil tímto zásahem svůj třetí gól v této sezóně. Razner! Kacetl na dvakrát, ale úspěšný. No tak Olomouc teďka ví, že s tímto zápasem musí teďka udělat něco ona. A Ondřej Kacetl měl teďka plné ruce práce, aby Kotouč nepustil za svá záda. Mandát prohrál vazování Svrček! Výborně Ondřej Kacetl. Mandát Radoslav Tibor. Tibor! A to bylo možná břevno, které teďka zvonilo za zády Branislava Konráda. A je tady konec druhé třetiny, která nám nabídla velice zajímavý převrat v tomto utkání, neboť Pardubice otočili vývoj z první třetiny a dostali se do vedení 2-1. Podívejme se, jak to vypadá se statistikami, které udávají, že Olomouc stále vede na střely 20-19, ovšem Dynamo se výrazně přiblížilo svému dnešnímu soupeři, co se týče počtu střel, protože po první třetině Dynamo prohrávalo, co se týče střel, celkem výrazně a teďka už to je jenom o jednu jedinou střelu. Káňa. A tady byla nepříjemná teč a vypadalo to trochu, že už to bude gól, ale nakonec se Kotouč dostal mimo bránu Ondřeje Kacetla. Tady byla střela Radoslava Tibora, který u ní zlomil hokejku. Káňa, proti němu musí Eklund. Svrček, má to na střelu Ondřej Kacetl, výborně. Ondřej Kacetl kryje další střelu. No a Ondřej Kacetl zase ukazuje v dnešním zápase, proč je jedničkou Dynama. Pardubice na něj hodně spoléhají. Martin Látál. A Branislav Konrád si připisuje také další zákrok. Oleš, Knotek, Rázner, Káňa, Knotek, výborně Martin Látal. Vrátil se dozadu, Látal, Harju, Denis Kusí, Harju a výborně Branislav Konrád. Zbyněk Irgl, no a Irgl má rychlost a teďka budou mít Pardubice plné ruce z práce, aby se Zbyňka Irgla zbavili, to se nakonec podařilo. Harju, ovšem špatná přihrávka Johana Harja, Denis Kusí. Harju, ovšem Kotouč mu skočil, takže Johan Harju nakonec promáchl. Svrček nahazuje za bránu Ondřeje Kacetla, tady je Martin Látal. Tomeček, Irgl, backendový pokus a ještě tam byl jeden hráč, který dorážel a nakonec Ondřej Kacetl znovu hasí požár, který se teďka rýsoval. Tak Ondřej Kacetl zatím podle mého názoru nejlepším hráčem Dynama, Vyrubalík. A pozor! Tentokrát střela Ondřej Kacetlovi propadla a máme vyrovnáno. No tak jako kdybych to zakřikl, Martin Vyrubalík tentokrát vystřelil střelu, která se podle mého názoru dala chytat, ale Ondřej Kacetl se dopustil první chyby v tomto zápasu a tak tomu Kotouč proklouzl mezi betony a máme opět vyrovnáno. Na vhazování Denis Kindl, úspěšný, zdráhal, Poulíček, ovšem přišel Patrik Poulíček od Kotouč, Tomeček, Vyrubalík, Irgl! A výborně Ondřej Kacetl zneškodnil střelu Zbyňka Irgla, který tady nevěřícně kroutí hlavou. Tohle se proměnit určitě dalo.
Na vhazování znovu Denis Kindl. Vyrubalík a dobrá střela, s kterou měl Ondřej Kacetl problémy, ovšem nakonec si s ní poradil Roman Vlach, výborně Branislav Konrád. Skládaný. Dozadu musí Jan Kolář. No a Jan Kolář si pomáhá faulem a to je důležitý moment, který teďka Dynamo určitě nepotřebovalo. Jan Kolář zatáhl za záchranou brzdu a poslal k zemi jedno z hráčů Olomouce. Výborně teďka ale Matouš Kratochvíl. Knotek! Kacetl chytá. Na vhazování Matouš Kratochvíl. Výborně Matouš Kratochvíl dokázal vhazování tentokrát vyhrát. Kratochvíl! Dobrá střela, ovšem nad bránu Branislava Konráda. Kratochvíl. Holund. Matis. Zblokovaná střela. Výborně Matouš Kratochvíl. Matis tvrdě sestřelen. To byl tvrdý hit, který teďka Ondřej Matis inkasoval. Výborně Ondřej Kacetl proti nájezdu Zbyňka Irgla. No a tady špatná rozehrávka. Káňa. Další střela. A tentokrát je vedle. Oleš. A nakonec Red Holland vyváží kotouč. Předává Matisovi. Matis. Ondřej Matis. Branislav Konrád si s jeho střelou poradil. No tak to jsou teďka momenty hokej nahoru dolů, i když Olomouc hraje přesilovku, tak Dynamo se srdnatě brání a nepouští Olomouc do nějakých velkých šancí. A pozor, tady byla teďka ztráta kotouče a dozadu musí rychle Oskar Eklund a nakonec Kacetl skvělým zákrokem. Zneškodnil střelu jednoho z hráčů Olomouce, Poulíček. Eklund. Střela nad bránu Branislava Konráda, tak to byla neskutečná pumelice, kterou teď vyslal Oskar Eklund na klec Branislava Konráda, ovšem ten nemusel zasahovat, Kousal, po něm zdráhal, nyní už znovu Robert Kousal u kotouče, zblokovaná střela Roberta Kousala, mandát, ovšem nahodil, pokračuje ve svém tažení, teď už Karel Nedbal, mandát, Tibor! A Radoslav Tibor posílá Pardubice opět do vedení. Skvělá souhra Dynama, která vrací Pardubicím naděje a už zbývá pouhých 50 sekund do konce zápasu. Tak to může být důležitý moment. Irgl, zblokovaná střela Zbyňka Irgla, ještě zdráhal tady. Teďka výborně zasáhl, látal. Nedokázal vystřelit. Branislav Konrád je odvolán ze své brány. Nahodil! Výborně Kacetl proti Františku Nahodilovi. To byl velice důležitý zákrok, který teďka Ondřej Kacetl předvedl. No a jak můžeme vidět, tak brána Branislava Konráda je prázdná, což znamená, že hráči Olomouce to zkoušejí v šesti. Rázner. Stále Rázner, Svrček a tady je skvělá souhra také Olomouce, která teďka vypadala velice nadějně. Martin Látal, po něm kusí. Harju nedokázal střelit ten tížený gol. Ještě Harju a je to 4-2 a Johan Harju potvrzuje dnešní vítězství Pardubic, protože tohle si myslím, že už Olomouc nezvládne nějakým způsobem otočit. Tak nakonec se přeci jenom hráči Dynama do té prázdné svatyně Branislava Konráda dokázali trefit a byl to nakonec kdo jiný než nejproduktivnější hráč Pardubic v této sezóně, Johan Harju, který zatloukl asi poslední hřebíček do olomoucké rakve. Už zbývá pouhých 10 sekund do konce třetí třetiny a tohle už Olomouc nezvládne, i když ještě Olomouc zariskovala a odvolala Branislava Konráda na ty poslední vteřinky a podívejme se, nepříjemná tečovaná střela a Ondřej Kacetl si musel ještě svoje tyče náležitě pohlídat, protože tohle byla hodně nepříjemná střela. Myslím, že to byl Svrček, který dokázal vystřelit.
A tady už máme konec zápasu, Jan Mandát vyhrál v hazování, ale to není ani tak podstatné. Důležité je, že Dynamo zvládlo důležitý závěr třetí třetiny a z těžkého zápasu si odváží z ledu Olomouce 3 body. Tady máme ještě nějaké momenty dnešního zápasu, tady byla ta výborná přihrávka Ondřeje Matýse, který našel jedno ze svých spoluhráčů. Tady byla střela Vyrubalíka, která Kacetlovi propadla, to byla jediná chyba, které se Ondřej Kacetl dneska dopustil, jinak se 32 zákroky podržel svůj tým, vidíme 94% úspěšnost, skvělý výkon Ondřeje Kacetla, 2 hvězdy si vysloužil kapitán Olomouce Martin Vyrubalík, který jedním gólem přispěl, byl to vyrovnávající gól Martina Vyrubalíka, no a 3 hvězdy si odnáší z dnešního zápasu Juraj Mikuš, který se také zapsal do střelecké listiny. A podívejme se ještě na statistiky tohoto zápasu. Olomouc nakonec přestřílela Dynamo 34-24, takže Olomouc ve třetí třetině výrazně přidala a Ondřej Kacetl se cítil jak někde na střelnici, létala tam vedle jeho brány jedna střela za druhou, ale Ondřej Kacetl skvělým způsobem odolával a nakonec pro Pardubice vychytal dnešní výhru. Takže to bylo z dnešního zápasu všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo a u dalšího zápasu s Dynamem. Čau!